kategorie 7-8, kol, tady vidím 0-1, 23, takže 0-1, Vítek Benes, Petr Heřman, pardon, Matyáš Pinkas, ještě tam vidím Benátku, vidím, kdo se nám tam maličko jí protáhnul. Takže první místo je stále jasný, tam vidím 0-1, Vítka Beneše, BC Berátky, 23, Matyáš Pinkas, BC Berátky se nám protáhl na tu dvojku a 25, Petr Heřman, se nám tam maličko propad, Jirka Knap na místě 4, ten nám tam jede s tou sedmičkou, kluci teďka tady jednou smečku, Zepský. Takže první dvě místa, momentálně to vypadá stejně, maličko tam chybujeme, takže 23, Matyáš Pinkas sám tam propadá, byla tam technická chybička, potom výjezdu a 25, Petr Heřman, Mikrockum, že nám jde na to místo druhé, takže jednička, 0-1, Vítek Beneš, to vypadá furt stejně, 25, Petr Heřman, Mikrockum, že pokud nebude chybovat, tak ten postup je jeho, třetí, čtvrtý místo, vypadá to, Jirka Krabl ještě bere tu trojku.